Tak nejdřív tady vyřešíme tady kluka. Jo, takhle nevyřešíme. Well, vyřešíme. Tak, jdem prozkoumat armor typa 71. Takže. Aha! No, hečkovat to nejde. Má to ranec HPček, má to 400 alfu, 9 stupňů deprese. Má to reálně boky, který budou schopný obouncovat, protože vidíte, jak to tam svítí červeně, je tam spaced armor. No a zepředu s metkem, reálně je tam jako úhel. Je tam úhel na vrchní plát, který jste schopný probít. Ale jinak, to má armor jako svině. To má úplně brutální armor, jakože fakt úplně, jo, jak se smrtuje asi. Mohl by bouncnout, nebouncne. Já se rovnou tady tak podívám v rychlosti. Na Blitz Hangar. Protože tady ten tankus už je. Zkusej. No jo. Desítky Japan. Je tady typík. No, takže reálně nemáte weak spot na vaně. Ten úhel, vy nemáte weak spot prostě. Vy nemáte weak spot dole. Vrchní plát je tady. Jako, tenhle ten tank je prostě koncipovaný. Prostě buď probijete, nebo neprobijete, nic mezi prostě. Buď jako samozřejmě ta kopulka. Dát. Vážně mi chce někdo Jo, ta kopulka je dvojitá, aha, aby to nebylo tak jednoduchý. Takže ta kopulka, tady ta dole, tak má 260, 70, 90 efektivně. Ta nahoře samozřejmě jako slabší, ovšem když ten tank použije 9 stupňů deprese, tak vidíte jenom tady tu kopulku, která má efektivně 400. Já když jsem ten tank viděl jako, když jsem viděl staty, tak jsem si říkal jako, že to bude asi docela v pohodě balancnutý. Ale ty vole, armor toho tanku, prostě ten sidescrap. Tady samozřejmě bude weak spot, když budete sidescrapovat. Ale s tím se bude dát sidescrapovat jako se Super Conquerorem. Reálně tenhle ten tank má plus minus turec Super Super Conquerora. Principiálně, jakože zepředu máte malý weak spot, v haldownu jste v podstatě v řiti, vrchní plát neprobijete, ale Super Conqueror má tu vanu. Tohle nemá vanu prostě. Je brutální úhel. Máte boky jako Super Conqueror. Jste teda mnohem větší. Ale teda jenom takový drobný detail, který bych rád zmínil, že tady ten tank drandí 50. No, takže tak, tady, Shrex okrutník, uvidíme jaký má s typem staty a podle mě tam bude mít třeba, ok, nemá tam za stolik, to byla jistá bitva, tam, ale jako, no není to špatný hráč, není to vůbec špatný hráč, ale nemá na tom zas tak šíleně přepálený staty. A tam jde o to, že ten tank, ale ono to má i DPMko, když to plně vybavíme, dáme tam ten armor, vozit tam armor over HPčka není vůbec reálně asi špatná věc. Tak to nabíjí, počkej ještě, jo, dáme tam double žrádlo. Takže, rate of fire, nabíjí to 8.1 s alfou 400, lepší DPMko než Super Conqueror. A gun handling jakože asi docela v pohodě, aim time možná bude možný tam vozit refined gun kvůli lepší přesnosti. Tyva takhle, jakože ten tank nevypadá statisticky tak strašně šíleně dobře, ale podobně jako Super Conqueror. A podle mě v momentě, když ten tank fakt jako pochopí někdo, a já se teda jako nechci vůbec nějak chvástat, ale myslím si, že jakože Super Conquerora nehraju vůbec špatně, a přesně mi sedí ten gameplay, já se na tenhle stroj tak strašně těším.
Má to podle mě velký potenciál být moje oblíbená desítka Heavena. OK, asi chci kulatý patch, asi chci 9.0 a chci japonský Heavenem, chci IPka. Jako. Asi jako, fakt že jo, no. Samozřejmě Emendo. Než my se tady ještě jako vykoumáme nějaký jiný staty zajímavý. Asi pravděpodobně ne. 9 depresa. Tady to, tady ta kupulka je weak spot, jo, aha, není. O, teoreticky je. Jo, tady máte teoreticky. Jak to je, takhle. Tady máte teoreticky weak spot, když nabijete golda. Ale to je jako hodně malý weak spot, upřímně, to trefit, jako... To bude trefitelný v podstatě jenom na blízku. A... Turret ring. Poddělem, tady je 200. Tady bok. Pak taky vidím weak spot. Chat, když ten tank potkáte nějak třeba teoreticky takhle. Pod nějakým takovýmhle úhlem, nebo... Teoreticky půjde, jo, aha, ty vole. Nějak hodně. Já jsem myslel, že tady... Jakoby kraj toho engine decku bude trefitelný. Bez armoru, jako to má třeba standard. Ono tam je 108 a 70 a 400 efektivně. To si úplně nevidím. Well, no. Já si myslím, že velmi zajímavý tank. Když mi dáte sekundičku, tak já vám najdu screen armoru toho tanku, když na ně jakoby míří 4 různý díla s různýma penetracema. To musím jenom najít v chatu s Líbou. Ale už to podle mě... Ne, tak jsem to posílal, já myslím, Firstovi. Teď nejsem jistý, komu jsem to posílal. Jo, tady. Tohleto číslo je vždycky penetrace v milimetrech, který má to dílo, který míří na toho typa. Tohle je ruský metko. Tohle je... Prostě nevím. Jakože takhle, pokud budete mít nějaký hypené dělo, pokud třeba APCRka na padebečku, i když APCRka na padebečku by mohly mít problém kvůli normalizaci, protože tam je velký úhel, APCRka mají normalizaci, ale s hitama je lepší střílet na jako víc, no. Jakože takhle, pokud samozřejmě vezmete horinku, tak se nebudete ptát, ale zajímavý tančisko, no. Hodně zajímavý tančisko. Chat, já oficiálně chci typa 71. Tak moc. Skvělej tank to bude, moc se těším. Doufám, že to VGčko nějak jako vyladí, že to nebude ani moc broken, zároveň to nenerfnou ani tak, aby to bylo nehratelný. Doufám, že tomu nechají aspoň trochu tu pohyblivost. Budem tady mít, myslím, jako docela meta heavinku.